Karabina. Nezapomenou zajistit. Jasný. Jo, vždycky zajistit. No, takže karabina je. To je, ještě jistí, hele. Jistíš? Jo. Hele, vem to asi po schůdkách. Jsem jistý, no. Postupně to. Já jsem tadyhle kousek stál, že včera, po předevčírem, ještě ten let úplně nedržel. Uh-huh. Takže to tam byly trochu prasklený tadyhle. Jo, vidím to, no. Ale dneska jsem nejstál na to. Jaká je tady ta hloubka? Ale tady máš tak po kolena. Tak to je dobrý. Tamhle jak je ten, jak je končí ta, jak začíná ta hrana. No. Tak tam už pak máš jakože zhruba zatím 2 metry. Tam je takový jako zároveň s mostem už tady dolů. Jasný. Jo. Takže si můžeš zkusit jít to, pod most. No. Asi se brzo propadnu. Plase. Co? Říkám, aspoň uvidíš, co tenhle dělá. Mě to najdou připadá jako docela blbý nápad. Cože? Už se začíná ale stronit, už to vypadá dobře. Oh. Je to studený. Ty vole. Ty vole. To celá jo. Ty vole, ani hovno. Dobrý, já už jsem na tom.
že to je totiž... Tak pokračuj. Jo, vole. Cože? Cože? Tady neslyším, jak tady ozvěna. Je? Kurva. Nakonec, čekal jsem to horší, není úplně slabý teda. A dokud to praská i v leže, tak to asi není úplně dobrý. Hrozně nepříjemný zvuk, čověč. Jo? No to ano, mi tam pěkně. Takhle jdem, že asi stoupnu na půdu.
Je pevnej. Co? Drží, ale říkám, že jako, že tě unese, když to přijdeš po krizi, ale musíme, když pak máš ještě třeba brusle, ta váha je zase úplně jiná, že jo? No je, že jo, to máš na ty nože, že jo? Ale je pevnej. Už teplo, no. Už se ohřáli.